dámy a pánové, a pojďme se podívat na ten český tankodrom. A z čeho hučí mi palicem? Čemu bolí mě zadice? Co nenávidím velice? No přece české dálnice! Hlavně v noci. Když po D1 vyrazím, už po 100 metrech narazím. Parta tam pangej pucuje, tohle mi nervy huntuje. Hlavně v noci. Po chvíli zacpa přijde zas, mě na hlavě ježí se vlas. Ďurov asfaltu to tu blokuje, nervový systém mi kolabuje. Hlavně v noci. Když se po hoďce rozjedu, dojde mi šťava v mým medu. Naštvaně karu odstavím, to rychlej špěšky se přepravím. Hlavně v noci. Z čeho hučí nám palice? Čemu nás bolí zadnice? Co nenavidíme, kure, celá republika velice? No přece české dálnice! A to nejenom v noci. Tak, a za 6 roku na D1 v HD zduř.